Já vás srdečně zdravím. Mluvíme o věcech posledních. Jednou z věcí, která se dělá, když člověk odejde z tohoto světa, že umře, a byl to člověk, který byl třeba nějak významnější, nebo jsou lidé okolo, kteří by na něj rádi vzpomínali, tak si píšou takzvané nekrology, tedy slova o tom člověku, který nás opustil. Je to taková vlastně vzpomínka, ale i připomínka pro nás, pro lidi, co všechno tady ten člověk udělal, co všechno jak by s ním odchází, aby ta jeho památka, vzpomínka na něj byla uchována i pro další lidi, kteří už se s ním nebudou moci setkat. A je to snaha také o to, aby neupadly v zapomnění věci, které ten člověk vykonal. Já to tady zmiňuji z takového prozaického důvodu, protože jedno jsem dostal takového od jednoho člověka, kterého si vážím, doporučení, abych si zkusil napsat sám svůj vlastní nekrolog. Co by asi o mě napsali druzí a pak co bych chtěl, aby o mě napsali. A mně přijde tady ta věc jako dobrá zkušenost, jako takové dobré cvičení pro to, zkusit si sám zhodnotit svůj život. Zkusit se podívat na sebe z pohledu těch druhých, jak oni by mě hodnotili, co by asi o mě napsali. A také zkusit si napsat, jak bych byl rád, aby oni na mě vzpomínali, co bych rád, aby se objevilo v tom nekrologu vůči mě, v tom psaní, co by o mě napsali. Je to taková zajímavá věc, kdy můžeme zkusit sami sebe nahlédnout z pohledu těch druhých a zkusit se podívat, jestli opravdu to, co chceme, po čem toužíme, co bychom rádi v našem životě nějak dokázali, dělali, nebo jak bychom byli rádi, byli lidé nás viděli, tak jestli je to opravdu pravda, jestli to tak je, jestli to sedí v tom našem životě. Nerad bych, aby, pokud byste se do toho pustili, aby to bylo něco, co by vás nějak jako zkrušilo nebo přivedlo do těžké nálady, to bych velice nerad. Ale myslím si, že někdy to přináší takové určité prozření do našeho života, abychom viděli, že naše přání, naše představy o nás míjí s tím, jak to zatím vypadá. A někdy to je takovým výrazným impulzem pro změnu. Znám lidi, kterým to strašně pomohlo, kteří opravdu najednou zjistili, no jo, tak já vlastně bych rád byl takový a teď ti ostatní mě vidí takhle, tak pojďme to změnit, pojďme to zkusit udělat nějak jinak. Tak jsou to takové impulzy, kdy člověk se změnit může. A já vycházím z jedné konkrétní zkušenosti, kterou prodělal Alfred Nobel, člověk, který vynalezl prostě jako dynamit, třaskovou hmotu. A jednoho dne se objevil v novinách jeho nekrolog. A byl to omyl, on zemřel jeho příbuzný, který se jmenoval víceméně stejně. No a tady ten člověk, ten Alfred Nobel, si přečetl, co o něm napsali, jak díky jeho vynálezu dynamitu vlastně zahynulo mnoho lidí a podobně. A to bylo něco, co ho změnilo totálně. Vymyslel vlastně tu Nobelovu cenu, to je vlastně plot toho, že si přečetl svůj vlastní nekrolog. A takhle vlastně zjistil, jak ho lidi vidí, nebo co je důsledek jeho díla, co je důsledek toho jeho objevu a podobně. A měl to na něj veliký vliv, opravdu změnil svůj život. A tak je to součást něčeho, když můžeme psát o sobě svůj nekrolog, nebo co bychom rádi dělali, něco z toho, jak nás asi možná vidí Pán Bůh, nebo co bychom rádi, aby jak nás Pán Bůh viděl. A tak je to možnost pro třeba změnu nějakého našeho směřování, nějakého našeho směru, změnu nasměrování, nebo naopak zjištění, že to je dobrý, že jdeme tím směrem, kterým chceme a že to je v pořádku. Tak to je moc fajn. Tak vám přeju, ať vaše životy se ubírají dobrým směrem a ať jste spokojeni s tím, jak žijete. Mějte se moc hezky, Pán Bůh s vámi. Ahoj.